Dobrý den. Hostem dnešních otázek a odpovědí je náměstek libereckého hejtmana pro ekonomiku Marek Pěter. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste pro to dnešní natáčení vybral kotelnu nebo výměníkovou stanici u krajského úřadu a ten důvod je celkem jasný. Budeme mluvit o úsporách za ceny energií. Libereckému kraji se teď podařilo ušetřit několik desítek milionů korun prostřednictvím elektronické aukce nebo nákupu na komoditní burze. Jak se vám to povedlo, jak to vlastně funguje? Tak nákupy na komoditní burze už realizujeme de facto od roku 2014, kdy nakupujeme. Je to systém, kde jsou jednak jednotliví dodavatelé elektřiny a plynu registrováni přímo na komoditní burze a my dáváme vlastně poptávku, co chceme nakoupit. My jsme poptávali množství, které bylo ve výši 26 623 MWh pro elektřinu a celkem 82 000 MWh pro plyn. Když vydáme tuhle poptávku, že chceme nakoupit elektřinu a plyn na rok 2017, tak potom čekáme na to, že vlastně dáme minimální cenu, hranici, po kterou odebíráme a jde to formou aukce, kdy jednotliví dodavatelé schazují tu cenu na nižší úroveň. V případě, že končí příhoz, že už nikdo nepřihazuje, tak de facto ta cena se stává závaznou pro nás. A kolik dodavatelů tentokrát takhle soutěžilo? Ten systém podléhá zákonu o burzách, čili není možné vědět, kolik dodavatelů vlastně se uchází. Oproti elektronické aukce, kde ten nástroj máme my a vidíme, kolik uchazečů je. A tak evidentně musí být minimálně dva, jestli se podhazovali postupně. Pokud jsem se ptal na burze, tak ten počet je spíš počtu kolem deseti zájemců. Nicméně vlastně kraj nakupoval dohromady. Vy jste to sice řekl do dvou čísel, ono to bylo 8 jednotlivých minitendrů, když to zjednoduším, protože byl jako velký odběr energie, malý odběr elektřiny v eurech, v korunách totéž u plynu, ale ve výsledku ti dodavatelé jsou jenom dva, pražská energetická, pražská plynárenská. A to budou evidentně propojené subjekty ještě. Tak pro nás je důležité, že jsme vysoutěžili cenu, která je rekordní v celé historii, jsme nedostali tak ideální nabídku. Navíc pražská plynárenská už v současné době pro nás dodává, čili i pro ředitele škol, nemocnice a domů důchodců se de facto nemění žádný vztah, co se týká klienta a dodavatel. Dá se říct, kolik peněz se tedy kraji podařilo ušetřit ve srovnání, předpokládám, asi s loňským rokem? Tak my jsme si udělali mapu úspor vlastně v komoditách energií. A musíme přiznat, že když to srovnáme k roku 2013, kdy jsme začali nákup, protože v roce 2013 byla pouze veřejná zakázka, tak v prvním roce už jsme šetřili 26 milionů. Potom jsme nakupovali komodity na dva roky, čili stejná úspora 31,5 milionů. A na rok 2017 de facto vychází úspora 64 milionů. Čili za období, co nakupujeme na komoditní burze, k roku 2013 je celková úspora 153 milionů korun. A ono se to dá skoro obrátit, takže to není jenom úspora, ale že to současně signalizuje, že kraj asi v předchozích letech tedy za ty energie zbytečně moc utrácel, ne? Tak to právě není. Právě že naopak. Tím, že nakupujeme na komoditní burze, tak získáváme nejlepší ceny na trhu. Může se každý podívat na vyúčtování elektřiny a plynu, kolik platí a kolik platil kraj. A vždy vidíme velkou výhodu. My to porovnáváme i třeba s podniky, kdy ekonomické radě s panem vlastníkem Brana vždycky diskutujeme, jakou on má cenu a vždycky nás chválí, že jsme dosáhli výborných hodnot. Je to díky tomu velkému nákupu komodit, takže to je pro nás příjemné. A ano, vývoj na trhu je, že vlastně v roce 2013 stál průměrná elektřina 1634 korun za megawatt hodin, za co jsme nakupovali a v současné době jsme na 630 korunách, čili je opravdu velice výrazný. Nějaké dvě pětiny, jestli to rychle počítám, ano, zhruba. Teď mě zaujalo, že část těch nákupů byla v korunách, část v eurech. V čem jsou ty eurové nákupy pro kraj výhodné? My jsme, protože nakupujeme nejenom pro nás a příspěvkové organizace, ale nakupujeme i třeba pro krajskou nemocnici Liberec a tam byl požadavek, zda bychom nemohli zvážit nákup eurech. My jako instituce, krajský úřad, nefakturujeme eurech, neobchodujeme v eurech, čili jsme šli pořád, řekněme, tím konzervativním způsobem v korunách, kde je pod ten závazek na rok 2017. A pro nemocnici to znamená to, že pokud dojde k tomu, že se uvolní intervence a spadne kurz koruny, tak to může znamenat další ještě úspory oproti této stávající ceně. Takže nemocnice sází na to, že kurz bude buď stejný nebo lepší, takže tam není to riziko, že by se koruna ještě víc k euru propadla a tudíž by ten kontrakt byl vlastně méně výhodný. Je to určitě z 80% předpokladatelné to, že koruna nám posílí, nežli, že by nám oslabila, čili je to výhodnější. Tak teď jste na příští rok ušetřili několik desítek milionů korun za energie. Co z toho budou mít obyvatelé Libereckého kraje?
Tak my pořád sázíme na to, že snížíme provozní výdaje. A energie jsou jednou z komodit, která znamená největší objem finančních prostředků v rozpočtu. A tyto prostředky, které uvolníme v provozu, tak přesouváme do kapitálových výdajů. Takže můžeme zmínit, že z domových důchodců například budou nové výtahy, že proběhne další zateplení škol a budou další investice do našeho majetku. Já se na to ptám právě, protože když sleduju diskuze na zastupitelstvu, tak názor některých opozičních zastupitelů je, že kraj šetří až moc, že prostě jako utáhnete ty šrouby, pak vám zbývají na konci roku velké balíky peněz, které se pak jako chaoticky a rychle rozdělují. Tak já beru, že to je názor lidí, kteří se třeba nevěnují finančnímu řízení, respektuju to, nicméně horší je, pokud by ty lidi opravdu začali řídit finance, protože nemají k sobě vlastně faktory, které ovlivňují ten chod rozpočtu, a pak se můžeme podívat do Liberce, kdy v dnešní době pouze se přišlapuje a neřeší ta finanční situace. Pro nás je podstatné to, že v loňském roce bylo důležité, že jsme dokončili povodňové opravy a vlastně až 16. prosince jsme věděli, že nám z Ministerstva pro místní rozvoj přijde 346 milionů a do té doby to byla pořád nejistá záležitost. Jsou k tomu další a další faktory. Já myslím, že i přebytek, který je v řádu jednotek procent, není o tom, že by jsme byli, že bychom více utahovali, ale je to opravdu o zodpovědném přístupu a já myslím, že tak budeme pokračovat. Jak tedy celkově to hospodaření v roce 2015 skončilo? Předpokládám, že teď v březnu už ta čísla máte. Tak pokud se podíváme na účetní výsledek podle účetní rozvahy, tak jsme hospodářský výsledek zakončili 699 milionů korun. Pokud se podíváme na hospodaření rozpočtové, čili jaký byly příjmy, jaké byly výdaje, tak jsme skončili přebytkem 115 milionů korun. A pokud bychom se měli podívat, kolik nám zůstávalo na účtě, tak nám zůstalo zase přes 1 miliardu, která se potom zapoje během roku. Jaký je výhled pro letošní rok nebo plán hospodaření tedy? Tak rozpočet máme schválený v zastupitelstvu Libereckého kraje od toho listopadu. Pořád, řekněme, jdeme v té věci, že si nenadceňujeme příjmy, aby jsme pak nemuseli řešit problémy. Každý to ví z domácnosti, pokud si někdo dá nižší platby záloh, tak pak nakonec musí doplácet velkou částku, tak my touhle cestou nejdeme, radši platíme standardně a pak nejsme překvapeni. Pokrýváme veškeré investice, které jsou pro nás v současné době připravené a důležité, aby jsme mohli realizovat. Čili myslím, že zdravé hospodaření Libereckého kraje bude i v roce 2016. Náměstek Libereckého hejtmana Marek Pěter byl hostem dnešních otázek a odpovědí. Děkuji, nashledanou. Také děkuji, nashledanou.